šílené triky s jídlem, jako realistické dorty, kočka, co vaří, anebo oběd z Lega. OK? Kolik jako krájí okurek naraz? On se ani nedívá a krájí to. On nakrájel 8 okurek naraz, jestli se nepletu. Během pár sekund, what? Co je tohle? Co je jako stříhat? To je mozzarella, nebo ne, to je marcipán. On něco vytváří. Prasátko! Tak to je mega roztomilý a úplně rychle. Jak to udělal? Máme tady chleby. Ty jsou úplně... Na tenhle chleba mám mega chuť, lidi. O můj bože, to vypadá úplně krásně. To je nějaký sladký chleba, to je nějaká buchta. A kolik jich udělal naraz prostě? 50? Boty? Nebo... Co to? To je dort? To není bota, to je dort. What? Já myslel, že to někoho noha prostě, že bude přezouvat třeba boty. On to byl dort. I ty kalhoty jsou dort. What? Jak to? A vypadá mega dobře. Na takovýhle dort mám celkem chuť. Burákový maslo. Na kus masa. Zajímavá kombinace. Natře to tím, jako kdyby natíral plátek chleba. Pak to na tom osmaží. Dá to i z druhé strany. OK, tohle divná kombinace. Pak to utře. Jo, to nevypadá moc chutně, lidi. Každopádně to neznamená, že to chutný nebude, ale já bych si to asi nedal. Co je tohle? To je nějaká mini slaninka, jo? On prostě smaží mini slaninku na nějaké mini panvičce i s mini vajíčkem. To je roztomilý tohle jídlo. Mňam, to je prostě jídlo pro mini lidi. Nejrychlejší pracovníci na světě, co dělá? On zabalil dárek, jo, fakt rychle. Pak tady něco smaží. Palačinky, kolik palačinek naraz, nebo to jsou vajíčka, nevím to jistě, ale vypadá to fakt hodně efektivně. Tady krájí pendrek. Úplně extrémně rychle to krájí rukama. Potom stůl. Prostřel stůl za 6 sekund. To je neskutečný. Co je tady tohle, nějaký kuličky? Jak rychle to dělá? Kdyby všichni pracovali takhle rychle, tak musíte víc práci tak maximálně hodinu. Rýže. Proč to vaří kočka? Ona kočka? Kočka vaří nějaký rýžový kuličky. Vypadá to dobře, jako neříkám, že ne, ale proč to pro boha dělá kočka? To mi někdo vysvětlíte, nebo... Já chápu, že to vypadá fakt lahodně, ale... Proč to pro boha dělala kočka? Co je tohle za obří kouli? Co tam nalívá? On dělá nějaký obří cake? Obří dort? Šlehačka, o můj bože, nějaký krém, to vypadá geniálně, na to mám úplně chuť. To je nějaká obří koule, to vypadá skvěle. Mňám, na tohle mám obří chuť, lidi. Ale tak obří to být fakt nemuselo. Co je tohle? To je dort? Myčka je dort? To snad ne. I tahle mikrovlnka je dort. I tohle je dort? Když to vypadalo jako normální funkční konvice. Stěna je, lidi, celá ta kuchyně z dortu, když je tam i stěna z dortu, ne? O můj bože, co v dnešní době jako ještě není dort? Není tenhle mikrák dort? Co? Těsto z Lega? Když šlápnete na Lego, tak víte, jak to bolí. Jak musíte prvé bolet, když budete jíst legovej dort? To nikdo neskoušejte. Počkat, on je ten, i ten salát je Lego. What, i ten salát je Lego, on dělá Lego burger. I ty rajčata jsou Lego. What? Rajčata jsou Lego, to nemyslíte vážně, kdo by tohle jedl, Lego panáčci? Co je tohle? To je sýr? Co z toho udělá? Zabalí to do slaniny? Vypadá to fakt chutně. Naskládá to vedle sebe. Dá tam vajíčko, to vypadá mega chutně, lidi. Osmaží to, takže to není moc zdravý, ale chutně to fakt vypadá hodně. Mňam! Jak se na tom pochutnává. Na to mám chuť. Co máme tady? Co to je? Co jako, to je Yoda, nebo? Ne, to není, ne, to je nějaký... Co to je? To je nějaký tiger, nebo? Co tady tohle, není to... Z jaké to bylo pohádky? Dort? To je forma na dort, nebo co to je? To vypadá jako dort několika patrovej, ne? Roztaví to, mají nějaký takový čokoládový chipsy. Udělají tvar takové misky čokoládové, potom to na to položí, dají něco dovnitř, nějakou náplň, nebo to bude dutý. Jo, dají tam díru. A pak tam dají hada. OK. Každopádně vypadá, že to bude fakt dutý.
Dokonce mu takhle udělají jazyk, prostě strašně moc detailů, pak to nabarví potravinářským barvím a to je prostě váza, ze které leze dort, super. Uuu, chudák žel. Vá, to byl dort. Salát, to je dort, to jde poznat, tohle není dort, to určitě není dort. Tohle je, neříkejte mi, že, děláte si srandu, že i tohle je do, tohle ne, ne. Lidi, já tomu nemůžu věřit, že i ta bota je dort. To maso, to je maso, to, to byl taky dort. Tohle všechno je dort, zvon je dort? Ne, ne, já už dortama končím, fakt. Tam jako vozí auto jídlo. Tam prostě vozí auta jídlo. Když se objednáte, jo? Tak tohle mega roztomilý lidi, jak to prostě přiveze auto, to je úplně vymakaný. Takže to máte i mega teplý, když vám to takhle přijede rovnou z kuchyně. To je hodně dobrý, tam asi zajdu. Někdo krájí meloun. OK, už ho má oloupaný během 2-3 sekund. Pak ho nakrájí rychle, na kostičky. A je to na kostičky, takhle rychle nakrájet meloun, to bych se chtěl naučit. Co jako skládá? Springles skládá speciální kruh, tohle už jsem viděl lidi, tohle je fakt velký talent, něco takovýhle dokázat složit, protože vemte si, jak je to těžký. Vy prostě uděláte očko z chipsů, jak proboha, jak tohle drží? To odporuje gravitaci, ne? To vypadá fakt dobře, ale moc toho by to nevydrželo, hned bych si jeden vzal. Kolik je tam síra? Kolik tam bylo síru v tom cheeseburger, není ho tam nějak moc proboha? To není burger se sírem, ale sír s burgerem, lidi. Pak ho zabalí a osmaží ho. O můj bože, jako já mám rád sír, takže tohle bych si dal. On plete z nudlí? Koho tohle kdy napadlo, prostě plést z nudlí? Jako, kreativní hodně. Co máme tady? Nějakýho, co to je? Počkej, to jsou dorty, to je všechno z čokolády. Tohle všechno z čokolády, to není pravý lidi, já myslím, že je to živý dokonce. Jo, prostě oni dokážou vyrobit jako jídlo cokoliv. Krají okurku? OK, co z toho bude, až tu bude, tyjo? Dá tam modrou rýži? Fuj, to nevypadá moc dobře, ta modrá rýže, jako. To vypadá trošku, jako kdy to bylo nějaký jedovatý, tyjo. Modrá rýže fakt nevypadá moc chutně, lidi. Co z toho bude, jako? Pak tam dá... To je nějaký sushi speciální, OK, sushi mám rád. To je fakt sushi. S modrou rýží, jo? To vypadalo hodně hezky, jo? Podcenil jsem to. Krab, čokoládový krab, on dal čokoládovýho kraba. A pak dělá omáčku k tomu krabovi, zázvor, pak to dává česnek, what, co tohle bude, až to bude, tyjo. Jako lidi, tady to vaření z lega, nerozbije se to lego? Počkej, to se fakt jako takhle promíchalo, what? Krab už je uvařený, tak ho vyndá. Má nějakou omáčku, tu dá do misky, OK, dá tomu pryč nohu a tu nohu sní? Já to nechápu. Co máme tady? On krají rajčata? On mu má ukázat, on to krají ještě rychleji než jeho táta, lidi. On to krají ještě mnohem rychleji než jeho táta, to nemyslíte vážně. Ten je na něj mega pyšný, jako mi rychle kráje, to je neskutečný. Jak rychle to nakrájel, probová. Co máme tady? Počkat, takovýhle média, on se roztíká, on se roztíká. A teď je z něj omáčka, nebo nějaká polívka, to je docela škoda toho medvídka. Klikněte dole na tlačítko lajku a mrkněte se na můj merch.